Kačko! Pane Mínko, chcete se podívat? Ne, tady, na kameře. Ale první nemínko. Jo. Jo, jo. No, ono teda vypadá jako kus. Jako kus masla. Jo. Ale hejbe se to. No, hejbe, ona teďka odlítla. Oh. Nunu. Kde je? Tamhle leží přes to přehození. Víš co, líp ta kamera nastavit nešla. No to je prdělka. Jo. Tak to oni se během, ona je nakladla během jednoho dne, tak během jednoho dne by se měli vyjít. No, on to je jako takhle jako... Dít. Ano. Už se klube, akorát jsem to zjistila, mám kliku. Akorát se klube, až dneska. To je prdel. No, už ho zasedla. Tak to mám pár vteřin, ale klube se. Thank you.